Marku, gratulace nejenom k vítězství nad Kadaní, ale taky hlavně k návratu na prvoligový led, tvoje zápasová premiéra, hned gol. Jaká byla ta premiéra po té dlouhé pauze? Já myslím, že to byla hodně náročná. To jsem byl, nevím, 16 dní jsem úplně ležel, úplně, já jsem se ani nehnul z postele, takže jsem, něco jsem teda zhubnul a fyzicky já jsem moc nestíhal, to myslel jsem, že to bude lehčí, ten mnohem ten návrat a vůbec jsme jezdili nohy, myslím, že ještě byl těžký let a sice gol dobrý, ale výkon velmi špatný, ale výhra vybojovaná, tak jsme spokojení. Ta tvoje pauza byla hodně dlouhá, mám pocit, že snad možná 3 týdny zahrnovala i konec přípravy, vlastně celý ten začátek té sezóny. Co ti bylo, jestli se dá vůbec něco na tohle téma říct? Nejdřív jsme měli nějaký střevní potíže, nás bylo asi víc, myslím, že tak 15 tam bylo. No a já jsem z toho měl vlastně, dostal jsem záně do zubu, vlastně mě museli vytrhnout a dostal jsem antibiotika a musel vlastně, musel mi vlastně vytýkat a vůbec jsem nic nemohl dělat a tak jsem ležel. Já vím, že ty jsi stejně na ten AZ chodil dívat, minimálně v sezóně jsem tě tady viděl hned třeba při prvním kole na tribuně. Jak se ti koukalo na tu hru, kterou AZ předváděl v těch prvních 4 kolech, ve kterých ty jsi ještě nenastupoval? Já si myslím, že jsme mohli ty všechny zápasy vyhrát doma, že jsme první třetinu jsme měli 3-4 šance a vlastně soupeř nám dával goly z protiútoku vlastně skoro z ničeho. A jsme se nedali, oni nám odskočili a pak si hráli svoji hru a jsme do nich bušili a nemohli jsme dát gola. Velko líbilo se mi to, no. Ale je to takový divný, když vlastně kvůli nemoci tam jenom, jsem se jenom koukal a vlastně nemohl jsem naskočit. Jak dlouho vlastně by mohlo trvat vrátit se do té fyzické pohody, kterou si měl, řekněme, před tím tvým onemocněním? Teď narážím na to, že třeba u amatérských sportovců se říká, že jak dlouho chybíš, tak dlouho se vracíš zpátky do té kondice. Nevím, jak to je u profesionálů. No, asi, ne, já si myslím, že tak 10 dní, tak že by to, postupně se to dostávám, ale že za 10 dní už bych to měl nějak aspoň nabrat, že vlastně jsem vůbec nejel. Já jsem ani nemohl chýzat. Tak a teďka vlastně přibírám každý den a tak jsem to bude dobrý. Já na tebe prozradím jednu věc, možná se ti to nebude líbit, když tak se omlouvám, ale prý si zhubnul 7 kg během toho onemocnění. No, to znamená, že tohle jsi schopný nabrat za 10 dnů, anebo to potrvá mnohem víc, protože od hokejistů se očekává určitá fyzická síla. No, já si myslím, že to je fakt, že to kapuje rychle, protože jsem opravdu fakt nic nejet a vlastně jsem občas jsem si jet jogurt, protože velký trápení jsem s tím měl a teďka vlastně dostal nějaký proteiny a vlastně teďka to půjde podle mě rychle nahoru, vlastně, že do toho vlastně posilujeme a chodíme na led, takže to bude snad rychle. Ty jsi sice ta první 4 prvoligová kola neabsolvoval, koukal se na ně z tribuny, ale zkusme trošku zhodnotit ten vstup do sezóny. Máme za sebou 5 kol, to je 10 soutěže plus minus. Navíc s poměrně na jednu stranu s rádným losem, na druhou výhodným 4 zápasy doma. Jak se ti pozdává ten bodový zisk? Já nevím, kolikátý jsme, asi jsme 8. a tak jsem si myslím. Byli jsme 8-9 před tímhle zápasem. 9. No, chceme do play-off, vlastně, tak nevím, jestli 10 týmů, no, 8 je, no, já nevím, jak to teďka přesně je ta play-off. A já si myslím, když budeme v play-off, tak to bude dobrý. Jako pořád jakoby, do té osmičky myslím. A body si myslím, že jsme nějaký nazbírali a mohlo být úplně víc. Dá se tedy o tom startu mluvit jako, řekněme, podle papírových předpokladů, protože se silnou Třebíčí se prohrálo, zas na druhou stranu povedlo se vybojovat 2 body venku, na jediném zápase venku, pak se prohrálo doma se silným Kladnem, ty papírově slabší celky, jako je Šumper, Karaňky se podařilo doma porazit. Já si právě myslím, že ta Kadaň, že bude jako patřit tím silnějším, teda jako určitě nehráli špatně, oni hrajou posledních 5 let, hrajou jako fakt nepříjemný hokej, že podle mě nikdo je neporazí o 2, nebo maximálně o 2 góly, nebo 3. Takový zákeřný, nebo ne zákeřný, takový nepříjemný soupeř, podle mě v první lize. No a snadno, jak říkám, jsme měli v první třetině, jsme měli věc 4-1 možná, a bylo by to úplně jiný. A tak Střebíč, to bylo první kolo. No, jsme taky, myslím, mohli k mě nějaký body jsme mít a uvidíme, jak to bude pokračovat. Ty se s tím utkáním proti Kadani vrátilo do první řady, která v přípravě zářila ve složení
vlastně ty Tomáš Jiránek, Michal Štefek. Michal Štefek se taky dneska z hodou okolností vracel, když bral antibiotika a stál dva, možná tři zápasy, teď nechci lhát. Uvázla ta vaše souhra, anebo se jí podařilo najít rychle, tak jak jste na sebe byli zvyklí z té přípravy? Nebo je ta pauza strašně znát na té souhře? Ne, na souhře ne, tam spíš jako na té fyzice, to je strašně, podle mě, když jeden, dva dny a už je to strašně znát, ale na to, že jsme byli jako fakt dlouho, a, takže vlastně jeden raz tam jediný jako by brusil, jako by, že tam proti nám byl úplný letec, aby jsme tam jako fakt, jsme tam ploužili a já jsem tam 20krát byl na ledě, jenom jako vždycky jsem nikde, ani se nikam nemohl vyjet, protože jsem nespadl. A tak uvidíš, snad se to zlepší, no a myslím, že nám to šlo v přípravě a že se to dostaneme. Vás v příštím kole čeká daleká cesta do Mostu. Daleká říkám, protože loni AZ ty daleké výjezdy vůbec výsledkově nevycházely, byly to často nakládačky. Jaký je tvůj osobní recept, jak zregenerovat po dlouhé jízdě a tak dále? Můj recept je dlouhé cesty, tak já si myslím, že to je pro mě strašná nevýhoda, jako úplně přijedeš do autobusu, vlastně teď jezdíš strašné dálky a myslím, nevím, co asi nějak dlouhé cesty asi všem nevyhovují. Asi nějak se na to bude muset připravit a mě se tam bude muset ubojovat. No. Na druhou stranu Most by neměl patřit mezi nejtěžší protivníky, alespoň papírově. Tak já si myslím, že se, že prostě to fakt jako vyrovnává, že vlastně teďka Most kolem mě má kolik vyhrál 20 zápasy, vlastně teďka tam hraje ten Ali, a tam ještě Dívšek, Tomáš. No, to jsou super hráči, to jsou jako top extraligoví hráči a si myslím, že fakt budou rád jako, že nebudou jako loni úplně rozný, ale že budou jako taky patřit jako tím, že budou brát body. Poslední otázka, myslíš, že ten gól ti jako střelci může po té velké pauze pomoct psychicky, co se týká sebevědomí, větší sebedůvěry do zakončování dalších akcí? Tak já jsem měl teda i dostal ze zedu jedný šance a naštěstí jsem jí jako proměnil, ale pak jsem byl šílený, jako dneska to bylo. Ale tak gol potěší, jak určitě to zvedne sebevědomí a jsem za něj rád, no, že z takového zápasu vlastně jsem to pak jsme, jenom, jsme skoro jenom bojovali a tam jenom plazil. Marko, tak jen víc takových gólově šílených zápasů přeju. Ať se daří. Já děkuji.